k tomu videa. V dnešním videu tady máme masku vyrobenou Five Nights at Freddy's Bunny. Nebudu kecát, jdeme na to. Takže začneme tím, jak jsem to udělal. Je na to potřeba hlavně karton a dost barvy, temperky nebo vodovky. Hlavně tavící pistoli, která vypadá zhruba nějak tak. Jsou i ta malá verze, i ta velká, to je tato. To hlavně potřebujete jako normální lepidlem to neuděláte. A co to potřebujete? Dáte asi ten karton a ta lepidlo, to je asi všecko. Pokud teda nechcete mít vytuněný a i s takové ty hadry, jak se na to dává, taková ta látka. Zevnitř to vypadá takhle. Jo, je to tam takové očka. Chtěl jsem to sice udělat na to otevírání, ale hlavně čas a nápad mi na to nedal. Čas. Takže tak. Ještě jsem tady udělal takový tuning, který tam sice není, a to jsou takové párátka ostré. Jakože tak. A chci do budoucna udělat z letek, sestřídnout si pár malých letek a dát to do těch očí zaplnit, že by to svítilo, to by bylo jako dobře by to vypadalo. A takže tak. A si myslím, že toto je teďka všecko. Takhle to vypadá. Není to žádná sláva, ale jako takhle na výstavu. To zase je tak hrozné. Tady jste si mohli všimnout, že tady mám kdyby dírky na vidění, tady pod tím. Tady bych na to nedošáhl. To mám tady. Takhle to vypadá. Jo. Takže tak, a to je všechno k této masce. A kdybyste náhodou chtěli ještě vidět zhruba, jak jsem tohle, dá se říct, nějak tak dělal, tak se podívejte na můj kanál do Video Shorts a tam máte kdyby také krátké video proces toho rychle, jak jsem to kdyby dělal, slepoval a tak. A já se s vámi loučím a čau.